Carlos je oproti tobě nad věcí, ty se rozsypeš, jen se na tebe podívá. Ano, to je pravda. Sám bys měl problém s borcem, co má 105 kilo, nevydržel bys ani 10 vteřin. Jako při sexu, si myslel? To bych vydržel, dal bych to, hecnul bych 12, si myslím. 11,5. Umíš taky říct o Carlosovi něco dobrého? Já nevím, já myslím si, že na party to bude jako dobrý parťák. To rozhodně. V Tractors. Smoke. A tak. Domů je to jíraníčka. Vezeš se jen po zádech Carlose. Bez Carlose by tě nikdo neznal. Já nevím, no, tak znamená, bez Carlose něco jsem odzápasil, na druhou stranu už jsem to zmiňoval několikrát, já nechci být nějaká jako celebrita, já chci dělat ten sport a lidi, kteří se zajímají čistě o ten sport, tak by mě znali a znají mě i bez Carlose. Tohle je naopak takový jako krok zpátky z té sportovní cesty, ale je to osobní, tak proto. Jak můžeš tvrdit, že Carlos MMA škodí? Udělal pro něj milionkrát víc než ty. Úhel pohledu za mě Carlos udělal pro sebe nejvíc, ne pro český MMA, nevychovává žádný talenty, všiml jsem si, že by někomu pomohl do nějakých organizací dalších, takže tak no, jeho bulvární kauzy rozhodně u veřejnosti MMA neprospívají, takže Carlos MMA určitě škodí z mýho úhlu pohledu. Jaký máš důkazy, že Carlos lže, že nebyl zraněný, anebo že to nebylo tak horký? Nikdy jsem neřekl, že nebyl zraněný. To, že ho hospitovali v nemocnici, rozhodně mělo svoje důvody. To, že to nebylo tak horký, tak jsme mohli všichni vidět na jeho sociálních sítích, kdy jeden den tam je chachacha, chychychy, někdo mi tady sněte rohlík a druhý den 9-10 lidí by to neprožilo. Jo, mohl říct, že už je teď, jakože byl v průseru a teď už je OK, ale místo toho se rozhodl zvolit si cestu hereckého vystoupení. Vlastně týden po tom rozhovoru už si jezdil obloučky ve špindlu, takže můj názor je, že to ve finále nemuselo být tak horký. Ale ten důvod pro hospitalizaci tam určitě musí být, tak já českým zdravotnictví věřím a myslím si, že by si to jen tak někoho lajskli pro hezký oči někoho hospitalizovat. Proč se furt sereše do Carlose a vytahuješ jeho kauzy? Co ti je vlastně do toho? Já vlastně jako ne, no, tak upozorňuji na to, jak tomu MMA škodí. On si před prvním zápasem dost můj osobní život, svatbu, manželku bral do huby a to si myslím, že jako karma, že se to hezky odrazilo a tak. On byl první, který na mě nikdy nechal nit suchou. A nejsi žádný bojovník, jsi jen žalobníček a práskáč. Teď se mi to nadal, teda. No. Nevím, co na to mám říct. Nejsem žádný bojovník. Nemůžeš vyhrát, nemáš na to psychicky. No, tohle je taky takový jako téma, že jako někdo se mi dostal do hlavy, že no, to nemám hlavu, to se taky jako žvásty, já nevím, no. Každý jako je nějaký jako psycholog na těch internetech, se mi zdá, a mohl bys mi dělat mentálního kouče a dostat mě, abych na to psychicky měl?